Lidi, tam je prostě telátko. Vidíte ho? Tam je prostě telátko. To se nejde moc vidět. Ale... Tam je. Juj, to je to telátko, kámo. A to jsou moji kámoši. Já jsem tam nechtěla chodit. Protože pro jistotu, že jo? Počkejte, ta už se jí nebojí tam. Kde je? Nevím. Já jsem teda na stromě. Ale jinak dobrý, jsem tady na stromě. Jsem na stromě, trochu se visím. Byla jsem i tam před chvilkou, počkejte. Tamhle, i tam jsem tam byla, a to jsem dneska tam ještě nebyla, to jsem byla tak včera. Tam včera a teď jsem byla po druhý dneska a tady jsem po první dneska, takže tak. To jsem do paní, takže musím se šeptat. Já nevím, proč se jich jako nebojí. Proč se jich nebojí reálně. Protože oni nejdou ani. To mě nejbík, nebo já nevím. Tam je další kráva. Co další krávy. A to jsou další. Takhle no. Tak kolem toho hezkou louku. Nevím, co řeknu. Pro YouTube Zoom. Prostě YouTube Zoom je fakt jako blbé, jo? Kámo, to je fakt dobrý. Čum to, jo? YouTube Zoom je blbé. Fakt, no. Prostě to je úplně dobrý, kámo. Tam je nepoznáš, že je silnice. Už tam trošku vidím tu silnici, ale to je jedno. Prostě tam jsou moje kámoši. Takže bye. Uvidíme se zítra, nebo ještě udělám nějaký video dneska. Bye.